A je tady další díl Cool Man. Jste připravený? Dneska uvidíte vytuněný káry, který jezdí závod Diamond Race. Potom si zaprskáme na letošním ročníku Pyrofestu. No a jak jste pozdali, tak už jsme oblečení, protože hned ze začátku budeme hrát tenis. To se vedle. Budeme střílet ve westernu. Já myslím, že pan ředitel nebude dělat žádný hlouposti vzhledem k tomu tady té konstelaci zbraní. Co to tady vůbec je dneska za akci? Měří se čas a každý kouboj, který tady střílí, používá dva takhle single action revolvery, jednu pákovou nebo opakovací pušku a jednu brokovnici. A úkolem toho střelce na téhle stanovišti je, aby zasáhl tyhle terče v určitém pořadí, jak určuje tady stage, a měří se mu čas. Čas je prostě ta hodnota, o které tady se usiluje. Kolik tady dneska máte startujících? Startujících dneska máme 139, máme tady z mnoha zemí Evropy. Nechci to počítat, protože fakt je hodně. Refill je vedle nás, což je aktuálně vicemistr světa. Hi, Refill, nice to meet you. Hello. Thank you very much for giving me this opportunity. It's no problem. How do you feel? I'm feeling good. Sorry, it's your guns. What does refill mean? Well, it involves me, a bottle of whiskey, and a very long night. Aha, so it's not like reload, it's refill. Nope, nope, yes, absolutely. Yeah, yeah. Because we thought, you know, that drinking and shooting doesn't go together well. Yeah, but one day the shooting is over, that's when the drinking begins. All right, so shooting and drinking is your life? Well, I wouldn't say drinking is my life, but shooting pretty much is, yes. All right, and can be it your business or your job, or you have to do something else? No, I'm a self-employed entrepreneur in Germany. And have you ever had to use a gun in a normal life? No. Oh, thanks God. Yes. Okay, we wish you the same in the future and good luck with the competing. And thank you very much. Thank you. Likewise. Thank you. Thank you very much. My pleasure. Nakonec to fakt vypadá, že jsme se dneska dostali na závody ve westernovém střílení. I když to tady na první pohled vypadá, že je to tady samej blázen, tak na druhý pohled zjistíte, že to tady fakt je samej blázen. Ta rychlost střílení je neuvěřitelná a navíc tady to dítě v kočárku je toho důkazem. Nech to bejt, nech to bejt. To je chrastítko pro malýho. Já to zmáčknu. Myslím, že tohle cesty s kuntíky mi to docela ten ovárek prošťouchlo. To bylo docela poprvé. Yes. Pumpa poprvé a naposled. Dobrá prověřovačka. Když teda zbude mrtvejch mravenců a slimáků, veď, v tém podání. Ne, tak teď uvidíme, co taková pumpová brokovnice udělá s 61 kilama. Tohle s ním udělá. Takový dobrý pocit, jako... Yeah! Die, you son of a bitch! Dish!
Nejlepší český střelec Honza Šípál, neboli John, ahoj. Ahoj. Johne, jak tě napadla vůbec ta přezdívka? Jsi to nahodil, ten hlas, dobře. Jo, právě, tak John. Pánové, řeknu to velmi jednoduše, je to prostý překlad mého křestního jména. Takže aha, takhle. Honza, vlastně John, teď mi to seplo. Jak rychle třeba letí ta kulka? Standardně ráže, kdyby to byla, řekněme, kupovaný náboj, tak to bude odhadem nějakých 300 metrů za vteřinu. 300 metrů za vteřinu, tak to je něco jak zvuk, ne? Přibližně. Mm-hmm. Je to tak. Jak je to s holkama? Holky versus střílení. Chlapi, já vám to řeknu upřímně, není to úplně ono. Není to tohle ono. To hlavně chlapská zábava, všichni jsme takový částečně zastydlí pubertáci, ale holky to za stolik nebere. Šárka Pavlíková Opatová stojí vedle nás. Je to žena, která je čtvrtá na světě ve střelbě a první v Evropě. Dobrý den, Čárko. Dobrý den, pánové. Jak to střílí? Špatně. Jak to? Že jste až čtvrtá na světě? Bohužel, až špatný. Čtvrtá. Ano. Máte nějaký ambice se stát třeba ještě v tomto životě první na světě ve střelbě? Jistě, jenom první. Jak jste vlastně, jak jste k tomu vlastně přišla? Jako, co vás na tom začalo zajímat? Proč jste vlastně si vybrala střelbu? Proč ne třeba vaření svíčkový? To já dělám obojí. Čím takhle? Já vařím i střílím. A v té svíčkový jste první? No to ne, no. To bohužel ne, ale tak doufám, že to doženu v tom střílení právě. Tatínek mě k tomu přivedl. A co vás na tom nejvíc baví? Ta rychlost. Těch kulek? Ne. Těch zbraní. Těch zbraní. Dobře, no my jsme dneska na tom koukali, jak vlastně kropíte jeden náboj za druhým a přišlo nám, že to musí být taky docela nákladný. Kolik stojí třeba ten náboj, jak to funguje? Je to nákladný, je to velice nákladný, jako pokud opravdu chodíte trénovat a střílíte minimálně aspoň jednou týdně, tak je to velice nákladný. Jednu patronu, když ji budete kupovat, kolem 10 korun, když si ji přebíjíte, kolem 3 korun, takže tam už je to hodně u zemi. Ano, půjdete potom na brigádu. Dobře, zahrabem té listí. Tak my vám moc krát děkujeme, ať třeba si vystřílíte i to první místo na světě, no a my se jdeme podívat, jak to střílí i ostatním. Mě naložil ještě, tyva. No dobře, tak mě rozstřílejte na kusy. Hele, střelba dobrá. Hele, přiznám se, že mám radši takový ty modernější věci, ale dobrý. Jako letlampa, granát, hasák a takovýhle věci. Tak jsem to úplně tak nemyslel. Jako, mám rád koně, ale vzhledem k tomu, že máme jenom dva... Tak který... mám pro tebe dobrou zprávu. Jakou? Teď jich mám pro tebe 600, ale pod jednou kapotou. Luxusní, vytuněný káry.